Víte vás, přátelé, na Route 14. Našli jsme tady jakousi... Tady už je Jaro, protože... No, dává to smysl, že je tady Jaro, protože jsme vešli na nějaký posvátný místo, kde se uctívá určitý legendární Pokémon, kde lidi věří, že díky němu právě tady všecko roste. A tenhle Pokémon legendární se tady dá, když na to přijde, i najít. Akorát si nejsem úplně jistá, jestli zrovna v tuhle chvíli, nebo se musí ještě předtím něco udít. To poznáme, až dorazím nahoru. Jo, jo, to je zrovna on. Oni mu tady sice říkají Demeteros, on se jmenuje, nevím jak, vy to víte. Jo, jo, vydej se tam nahoru a prokaž mu respekt tím, že ho chytneš do pokébalu, to víš. Kde jsou nějaký ty? Tady furt něco... To je ve vodě nebo co zase? Jej. No. Posvátná, neposvátná půda v souboje se tady provádějí. Což samozřejmě nikoho nepřekvapuje, protože když se bez uzardění bojuje i na Pokémoních hrobech, tak... Co by ne tady? Caterpie na 61, když se děláš si ze mě. Já nejsem nalečena. Tak to se mu také trpí, musí hodně líbit a hodně se mu asi nelíbí ten poslední vývojový stádium, když ji nenechá vyvinout. Tanza. Op. To není pravda, že mám, ten tak má furt potřebu mi líst na sluchátka ve chvíli, kdy prostě začnu nahrávat. Blesk. No dobře, tak nebudeme. Jak jsme na tom? Nejsme na tom dost tak strašlivě špatně. A tohle je brouk. Čistě brouk. Já myslím, že jedovatý to není, takže jedovatý by na to... Jo, počkej, brouk vlastně, na ty jedovatý to není. No. Jedno. A i brouka můžeme otrávit, když na to přijde. Dobrý, takže jde jenom o to vylečit si Sirita a bude to v pohodě. Je barak. To ne. Ardoranem. Ach, to se zubne. No, jestli jsem něco říkala, tak mi to pták totálně přerušil, takže vůbec netuším. Nicméně, řeknu teda aspoň to, že jsem byla taková, že jsem si dokonce i zjišťovala něco. A až se vrátíme tam do té Andely, nebo jak se to tam jmenuje, tak tam je, tam jsme bojovali s takovým klukem, který tvrdil, že se hrozně nudí a zavedl nás domů. A tam se, když se za ním chodí víc dnů, respektive ještě dneska, a zase ho porazím, tak příště už bych měla bojovat s nějakou Segrou nebo kýmho šlaka. Prostě nějak postupně s celou rodinou. A oni mají jako potom už hustý Pokémony, teda docela jako... Takže to rozhodně budu chtít využít. No a pak nás bude čekat ponorková záležitost. Tak, tady je viditelně někdo zblázněnej do brouků. No, tak málo peněz za tolika snahy. Tak, momentiček. To ještě naštěstí nepotřebujeme, to můžem. Ty jsem to možná ani dávat nemusela, ta by se bývala vylečila sama. No, tak trankem už vůbec ne. Já nemám hypertrank. No. No, proto. Tak. A ještě bychom něco proti tomu jedu. Tady. Tak, páda. Tak, co nám to žije? Jo, dá se tady chytit ten Vulpix, jsem koukala. Což už teď samozřejmě já využívat nebudu, ale...
Je to takové. Když na to přijde takové příjemné setkání. Mám za to, že i Ninetales na nějakých 5% tady vyskakuje. Bloky like that a... Nevím, co tím sledovala. Vital Glock, tak to se asi bude léčit. Ne? Nevím. Nevím, co děláš. Sejmutě. Tak. Tolik k tomu tvému vyzvánění. Tady ho máme. Zase holka. Hej. Byla holka šikovná. Akorát, že teď to chudák odsrala. A proč mám vepředu Sirita, když to, když bych potřebovala tam dát tadyhle karať, není poslední bez 60-kovej. Na polo se jí nedá, tady taky nechceme bejt. Sharpton. Nezvyšuje to takhle náhodou šanci na to? Ne, způsobuje to škody nositeli. No to, no to vám kašlu, tak to pak prodáme. To vyžel, že tam musí být. Jo. 47, no, tak si na něj vyzkoušíme, jak, se, jak na něj bude fungovat to. Tadyhle podhrbávač. Tak je tam nějaký souboj nahoře. A ještě se jenom mrknu, jestli mě tam vůbec paní všimne. Tady. Funkenflung a Inferno. Počkej. Ne, takhle taky ne. Tak tohle jsem chtěla. 70 a 100 a eventuálně... Ne, ono to, aha, to je takový ten vybuchující, když je to více do boj. A ten Flamenburg by se to nenaučilo eventuálně. Přijde škoda ho mít tady. Sirit ne, bohužel, ten má jenom ten jediný. 95 a 100, a ještě k tomu to může popálit, to vyhodíme. Tak, špůbel už mít, to je fajn. Tak, výborně. Dobrý den. Co máte u sebe pěkného vy? Dují akorát do rány, tak fajn. Ty mě taky. 3. Další brouci. Tak když brouci, tak tadyhle Arbora. Ten má taky před levlíkem. Krátce. Považ se otravovat s tímhletím šučilnem. Není to ani trochu zábavné. Tak co bude mít všechny tři druhy těch zavěšených? Ne, ten žalo, člověče. Ne. Ten žalo na 63. Taky mohla být klidně vyvinutá, když na to přijde. Fuchtler, nebudeš se učit fuchtler. Stačí, že ho má zebra a... Pravý byl teď nevím, co je, nicméně... To načeká na 69, jo, pak bychom si ji... Aha. Pak bychom si ji vyvinuli, takže já ji to nechám. Já ji ten expisher nechám, ač už je začíná ostatní předhánět.
Jo. Já tam půjdu úplně zbytečně tou travou, srdce. To se běž. Tady už máme dokonce double trávy, aby toho na mě jo skákalo více ram. Najednou je tady prej hřiště dokonce. Nevím, jestli by s tebou ten pán v tom době souhlasil teda. Když se tady už svatý někam se blížím, se má projevovat respekt a na nic. Takže co s tebou? Asi zase dám dole, abysme mohli. Tak to mě bude úplně šumafuk. Jo, ty máš ten pošup. No. Tak teď ti taky pošlu ten pošup. Ty, kolik mám těch? Já mám to všecko rozdaný normálně. Tam úplně mi expej totálně všichni. Já vím, že mám dva expešery, že by měl ještě někdo. Že dostává tenhle ten, co bojoval, Synérie, Lutona. Ne, tak ne. Tak jsou to jenom tři. Přišlo mi, že jsou dětné čtyři. Ne, tak to by taky známe. Je to taky čikovný. Co jsem, to jste nějaký chudý, koukám. A to nevadí. Tak, já si zase trošku poléčím. Tady, řekni mi, že to tam, tady něco je opravdu, tak tam asi nebude nic schováno. Oni mě normálně zabili Kara těsně předtím. Před levelem opět. A navíc mě sebrali úplně veškerý ten, úplně veškerý podhrabávací útok. To je strašně zákeřní, kde je tady. No. Takže tady to samozřejmě jsme šli zbytečně. Ale tady máme tu. Ale tentokrát se tady neobjeví, to je vidět už, protože by tady stály totiž nějaký lidi, kteří by tady kecali. Musí se to spustit něčím. A nevím, jestli náhodou k tomu není potřeba, než ji poradit tu sumty. To fakt nevím, to bych možná kecala. Ale rozhodně. Rozhodně byste mi teď hodili ty. Zemní útoky. Hele, já to často přežiju, vždycky se na to chcíp. Oj, tak karta zase odnesela. Ne, dobrý, tentokrát to moc nevyšlo. Tak zkus to teda takhle a ty zkus, počkej, tak zkus tě ohnivým teda není. Taky nic moc. Brancák. A koho mi tady? Nás to bude chtít tento totiž zranit za dvě kola, to znamená, že jestli ono nás to možná zranit dokonce i teď, kdybychom ho kvůli. Bylo dobrý, zachránili jsme se. Jo, dobrý, zase, že jsme byli ušetřeni.
Jo, tak tady nahoře asi. Nechce mě tam dojít? Ne, nenechaj. Houba, no tak aspoň, že ona se dá jako prodat opravdu za dvojnásobnou cenu. Tam u toho, v tom karavanu, takže to by šlo. Napíše mi to něco? Malá svatyně, jinak nic. Dobrá. Já to pak schválně zkusím, jestli to bude aktivovat. Jo, počkej, ono to zrovna tady na tomhle tom pidi kousku. Ale tady strašně moc věcí, jako. Velká houba, fajn. Ani zase hoděj. Tady to asi teda není, když je to shaderem. Kde jste to zase schovali? Tady je něco na opravdovo. Bizar rom. Ten nepoužívám. Tady je zase zbytečně, to je fajn. Stantler. Víte ho, další odrůda jelena. Kár bude za chvilku už všecek vycucen. Jo, tak to je myslím bojový, ano. No, spíš tak. Ne, prostě zase tyhle, furt to bude nechávat tyhle ty drobky. Přehodím dopředu někoho jinčího, protože ten Karuš je vycuclej a vůbec se nehodí a hlavně ono za ně taky není. Je, já jsem tu ale opět zbytečně, já jsem takový idiot. Já myslím, že to tady je průchozí. A mě tam ta ženská dole zmátla. Noctowl, toho jsme taky ještě tady nezahlédli. Přes den, chodici. Nějaké ranní vstáváníčko. Dobře. Myslím si, že to asi nebude úplně hnutný a druhou stranu vlastně bude první. Kamení poletí až potom. Jo, tak jde. Bude se to hodit. Temnej útok to víš. Máme všechny zajímavé, vhodné útoky. Jo, no, je hned lepší. Dvojice do začátku. To snad ne. Tak a ještě tohle. A už jsme asi myslím viděli sam všechno, co se tu vyskytuje. Nebo aspoň drtivou většinu, jestli ne úplně ales. Nejsem teď úplně jistá, jestli to na něj teda bude fachat. Mám pocit, že tenhle ten duch je taky totiž temně duší. On se pozná hned. Není, čověče. Je to jenom duch? Nebo možná i něco k tomu, to bylo bez pochybu. Ty ještě, že to nehodil po... Ještě, že to nehodil po Ardorově, ten by to teda asi vůbec už nedal. Co je, že zase velké léčení Sirita. Já myslela, že se to dá obejít takhle dokola kolem koukolem a ono nedá. By to byl řek. Tady máme hýpa, tohle ne, ale...
Tak to je skoro škoda, že se to nedá projet kolem dokola. Přes musím vracet přes všechny ty trávy pitomí. Tak kde teda najdu to? To, kde to cinká, tamhle taky ne. Já tady vlastně musím tuto. Aspoň, že s Arderem vpředu to všechno řeším na jednu ráno. To už jo. Co krok, to přepadení, to víš. Už je to krapet otravné, nicméně tady už to moc daleko nevede. Ale další houba, tak aspoň to tady přestane vyzvánět. Tak ne. Nepliš se za mnou takhle, víc se s tebe podělám. Horší. Sežereme tě. Skoro. Taková malá a dračí, to nechci mít. Jestli pak budeme mít vývojový stádia, že se pak dočkáme i Kingry. Aby to bylo napínavější. Ne, nemá. Dobře. Slunečnicí po mně. Respektive jenom Seninkem. A do třetice. Tam máš. Ale se nejde, až je do záplika. Honita, čověče. Honita. Kde jsi k ní přišla, prozrať? No. A já asi, počkej, udělám ještě teda to, že už to teďko zase pro změnu vezmu ty scenérie. To už asi úplně takhle enormně expy nemusí a dáme to Karově. Tak. Tak co tady zase ještě kde vyzvání? A? Už. Tak ale už. Samá houba. To bude penízku. A ještě jsem tady někde viděla, to je tady? Kde jsem viděla nějakou tu věc na sebrání? Samozřejmě, že mě nenechají dokouknout. Tamhle, a přece jenom. Jajs. No, moc lidí sem očividně nechodí, to tady naprosto nevybombardovaný, tak. Ach jo, tak už to konečně seže. Ač můžu přesurfovat a myslím si, že tím jsme tady asi skončili pro tuhle chvíli. Tak, vidíš, jak jsi šikovnej. Tady už to někam, to je odchod. Takže jdeme surfovat teda. Zase to bude někde v nějakém břehu. Duftpilz. Tak, tím jsme to tady vybrakovali. Ještě si dáme souboj ve vodě, aby se neřekla. Ano, co jiného než baskulin. No. Myslím si, že vlastně asi ani nemusíme odjíždět ručně. Protože tam je ještě relativně cesta dlouhá a už jsme si ji celou prošli. Takže to uděláme následovně. Ardoli leď. Teď si dáme ten slíbený souboj v tom s tím klukem. Tak za Cynthiou, ta byla tady někde, ne? Jo, čeká hodná holka.
A tady se někdo třeba neobjevuje? Asi ne, co? Já mám pocit, že... No to se asi pletu. Nikdo to není. Takže jdeme za chlapcem, co se nudí. Možná, že se na mě právě nakrkne, ale něco mi řekne. Že příště na mě pošle už svůj do příbuzného nějakého. No, to nevadí, nemáme dopředu úplně ideál. No, pohoda. Tak, jen tak. Lehce odskočeno. Za 12 000, ty byl prostě to tak nevyvážený. Ha, tady se ale někdo fakt baví. No, trenérko, jak fakt se ti daří? Jak si se nudím? Byla by si tak hodná, že bys mi věnovala trošku času? Oni ty zouby přijdou už rovnou, já myslela, že budeme chodit pak už den pod ně. Ludový. Tak jako jo, jestli to, tak přijďte všichni. Nebo jak to plánujete, nechám se překvapit. Šikovnej kluk. Šlapor. Ojojoj, pozor na to, to jsou bojové věci. Ale on sám asi bojový není, ne? Nevím. Podstatně je, že se k ničemu nedostal. Tak, nevím, jak moc tě to zabavilo. O, pane, to je pes. Tadyhle v tom baráku já nikdy nevím, co si mám počít s časem. Přijď ještě jednou zítra, pak budeme spolu bojovat. Takhle to funguje. Když příště budu bojovat s touhletou, tak pak přijde nějaký její bracha, nebo co to bude. Tak jo, takže my teď, a co se stane, když lezeme sem? Já samozřejmě se chci nejdřív k tomu. Na to potápění se chci dostat samozřejmě, ale jenom tak nakouknu. 13 tady máme. Už tady zase něco schovávají. No nic, tam půjdeme potom. Se jdeme potápět. Ale já mám za to, že v tomhletom potápění vůbec nejde. Jako, myslím si, že tam snad jako nejsou žádné přepadovky. Si myslím. Takže tam jde zase o to, že se musí zvládnout do určitého počtu kroků jakoby někam doplout, nebo se pak zase musíte asi jet nadechnout nebo tak něco. A než tam doplavím, ale tak samozřejmě přepadovky budou. Tak, nemáme nějaký potápkový. Tak, tamhle máme jednu, tak tam začneme. Celkem jsou tady 4. Jajs. Jako bych to neříkala, že přepadovky budou cestou. No ale pokud by o toho nebyl pokoj, tak jasně. Si to dozajisté všichni užili. Tak a už mě nechte se potopit. To aby se mi dobře zvracelo. A
Byl slyšet zvuk nějakého zapínače nebo vypínače teda. Tady jsou nápisy a u některého z nich se musí použít flash a u jiného teď už nevím co. Já opravdu nevím úplně. Jo, ono je tady taky dost věcí. A já úplně nevím přesně. Od někač dálky bylo slyšet cosi hlubokého. Ještě mi řekněte, že jsou tady nějaký schované věci, to by mě teda asi švihlo. A nevím, jestli ty nápisy musím jakože aktivovat tím, že na ně jakože kouknu. A nebo ne. Alter Thaler. Sistas. Stříbrná mince. Z tisíce let staré kultury. Nějaký sběratelé by se úplně picli, jenom aby ji dostali. Stará socha. Já jsem četla, že tady jsou jako věci za celkovou hodnotou třeba nějaký milion snad nebo kolik, no. Akorát, že se musí, že se to nedá sebrat všecko na poprvý. A musí se to, no, musí se víckrát. Protože po nějakých 500 krok, 500 krocích asi Alter Dukat. Malečko. A nevím, co se taky znamená tohle. Jo, tak tady to zrovna nebylo, aha. Jo, tak tady to je to taky nevede. Tady je úplně nějaká jiná cesta. Kefr táhl do toho najednou. Mě zajímalo, komu se má prodat ty artefakty starý. No já osobně teda, už je to blízko, já osobně bych tam teda při takovýhle nezůstávala, při takovýhle zvucích. Jo. Když tak to aktivujeme, jestli se to nějak počítá, nevím. Tak všechno to tady teda vyzobem, nějak. Osrlout. Vodní prout. No jde. Tak kudy já to teď vemu, ale... Už mi nechyběl totiž moc velký kus. Tam... A asi je teda jenom jeden vchod, se zda. Ano, zase se něco spustilo. Tady dolů, nevím, jestli jsem byla, každopádně si to můžu kliknout a sebrat tohle. Blade Staffel. Co se to tady asi ozývá? Co teda vůbec nevím. Jo, tak tomu se teď nedostaneme. Další hele, už se opakujou, no fajn. To já si to rozhodně ráda vyzbírám. Tady si myslím, že už jsem asi... Ne, nebyla očividně. Mě zajímalo u čeho, že se to má použít ten flash, ty. A dá se to... Ne, očividně ne, tak asi se to musí samo nabídnout, protože já tu možnost jakože úplně nemám.
Ale to 20 dní můžu nikdy stihnout, jestli je furt jenom jeden vchod, to je hrozně daleko potom všechno už. Se musí nějak úplně ultra šetřit krokama. No, už se to zase začíná. A nejhorší je, že samozřejmě člověk pak zapomene, kdy už byla, kdy ne. Když půjdu nahoru, tak to je tam, kde už jsem byla. Takže já půjdu zase zpátky dolů. Kudy se dostanu? Tady ne. Váza, ano jo. Co tady by? Vykradu normálně tě. Tak čekaj, kde jsem? Je nic není zákeřně. Jo, už to vidím. A aktivujeme si, pokud se to bude. No těch nápisů tady úplně jako hrozná spousta teda, takže nevím. Teď jsem se ztratila, jo, už to vidím. Mohla bys mě zkusit jet ještě teda nahoru. Třeba to stihnem. Což asi nestihnem, protože už to bublalo hodně. Tady nic není. Už mě to odnesla, sakra. Já se s vámi teda kouknu, jestli je víc vchodů, nebo co? Ale je tak, jako to, já se vám to na jak dlouho ona vydrží se nadechnout, ty blá, ta frérka. Aha, to jsem se vynořila. Já jsem chtěla zkusit jiný směr, kdyby náhodou. Tak se mi nezdá, že by byl nějaký jiný vchod. Já tady můžu jenom... tady je jediný směr možný, takže... vchod pouze zleva. Ono se vždycky dá potom ty kroky jakoby šetřit tím, že už nemusíte pro ty itemy a tohle, ale stejně. Stejně furt nevím, co je vlastně cílem tady. Co je tady tak asi nejkratší? I jsem někde jinde, než jsem myslela. Tady. Což mě připomíná, že já jsem vlastně ještě nikdy nešla ani tudy dolů, ale to je jedno, já si teď dojít tamhle. Co se stane? Je možná, že je víc těch chodů podle těch, aha, 4 vchody a 4 místa na potopení. Já to nemusím zkoušet pořád odsaď, tak je to. Už mi to došlo. To nevadí. Já myslím, že jsem ten vršek nestihla úplně dojít, že jo? Ano, kousílínek mi tam chyběl. Tak já to odsaď ještě můžu zkusit. Teď už ušetřím nějaké kroky. Jsem asi byla, nebo nevím. Tady myslím, že už jsem právě to nestihla, že mě to tadyhle někde už... koukám, že už toho taky moc nestihnu. Hlavně mi neříkejte, že mě vyhodíte těsně před koncem. Ještě dukát a ještě to vede tamhle kousek dolů a nevím, jestli tam potřebuju nebo ne. Doplav tam, ať už sem nemusím. Nepotřebuju sem, tak dobrý. Tak teď už je mi to jedno, kdy mě to vyhodí. Já už jsem ale vlastně těsně u východu. Bych možná eventuálně mohla stihnout tam vyplavat. Nebo mě to veme, už mě to veme samo? Ne, ještě ne? Ještě ne? Tak já to stihnu, člověče, se vynořit sama. Ale tady ještě něco je. A kde to jsem?
Kde to jsem? Teď jsem zabloudila i s mapou. Tudy. Už jsem byla venku, sakra. No to nevadí, tak já bych poplavala teda na ten druhý ten. Ale teď jsem na vrchním. Fece. Teď jsem na tom. Nejsem na vrchním, jsem vpravo přece jenom. Vlevo teda. Ale a ještě je tady dokonce jeskyně, víte to? Akorát nevím, kudy by se tam k ní doplavala. To je ale zvláštní, tady má být to průjezdný. Co to tady je za kameny? Možná se to odemkne, ježiš. Doplavat k těm kouskům, to je poro, to opravdu. No nic. Já tam doplavu. Příště si teda dáme zase z těch jiných stran to potápění a možná, že mezi tím si dokonce i zjistím, co se tam vlastně po mně tak nějak žádá. Takže tak. Takže zatím příště. Čau.